Vítám vás u dalšího dílu Fight Zone. Dnešními hosty budou Lukáš Fajk a Pavel Bechtold. Dívejte se, bude to super. Čau, jsem Pavel Bechtold, jsem trenér Primát Gymu. V našem gymu jsou nejtalentovanější Bechta z Kozmou. Chtěl bych, aby kluci ode mě z gymu byli nejlepší na světě. Takže ahoj, jmenuji se Lukáš Fajk, jsem profesionální boxer, jsem mistr České republiky a mistr Evropy IBO. Box dělám nějakých 11 let, box je moje vášeň, box je moje všechno. Jednou bych chtěl být nejlepší na světě, dělám pro to všechno, chci se jednou porvat o světové tituly největších organizací a chtěl bych i tímhle s tím zvednout český box vlastně v Čechách a proslavit český box světově a dostat do povědomí Českou republiku ve světě. Vítejte u dnešního dílu Fight Zone. Dnešní pozvání přijmul legendární trenér, zápasník, rybář Pavel Bechtold. Čus. A profesionální mistr České republiky v boxu Lukáš Fajk. Všechny zdravím, ahoj. A Pavle, jsme rádi, že jsi přijmul pozvání. Když někde už se říká, vzpomínám dlouho, nejsem tak starý. Jak ty hodnotíš dnešní bojovou scénu? To určitě je to lepší, protože ty kluci se už tím můžou dokonce i uživit. A dřív za nás jako úplně jsme se tím neživili, protože to nešlo. A nevím, jako šlo to hodně dopředu, ale celkově asi o té úrovni můžu říkat tady fajky. Jak to šlo nahoru. Je to tak, jako no. Opravdu je pravda, že člověk začínal, tak to byl čistý underground a boxovalo se prostě, že si chtěl boxovat. Já jsem šel do gymu a za zápasy si ještě musel platit startovný, když si chtěl zápasit, že jo. A prostě i to prostě potom dělalo i toho bojovníka, že dneska jsou třeba lidi, kteří to dělají hodně pro peníze a proto nebudou třeba jiný nejlepší. Ale ty kluci, co si to vybrali v tu dobu, tak to měli zakódovaný prostě v hlavě, že se tím chtěli prostě. To se nedá ani říct v tu dobu živit. Samozřejmě jsem si, že se tím budu živit, ale neměl jsem vůbec nároky takový, že jednou budu jezdit bavorákama, prostě budu nosit rolády, budu bydlet jak král, to jsem si neříkal, ale že nebudu muset chodit do práce a budu dělat to, co mě baví a že budu nejlepší a to pro mě v tu dobu bylo nejvíc. A díky bohu teď ta doba šla tak nahoru, že vlastně ty, co u toho zůstali, tak jsou rozjetý a teďkon už já jsem vlastně taková ta první generace, která si tím může vydělat, když je chytrá peníze a je to strašně fajn prostě, hrozně si toho vážím. Jako. Takže Pavle, když dneska vezmeš, co ti přijde do gymu, protože mimo jiný se staráš o Primát Gym, tak když dneska vidíš tu generaci, kterou připravuješ na zápasy a i ty hobíky, vidíš v nich nějaký rozdíl, než když jsi přišel ty do gymu jako kluk, který chtěl začít se sportem? Já si myslím, že jako ty kluci, co přijdou nebo takhle, jsou hrozně líní. Za nás to bylo jiný, prostě jsme chodili furt na tréninky, jsou rozmazaný zase ty lidi a potom řekli, že má zápas a on nechce jít po druhý na trénink za ten den. Je to postaví na hlavu podle mě, ale je to přesně i tou dobu, jak říkáte, že prostě každému všechno spadlo jako do klína rychle a vidím to v nich, v těch lidech ve většině, že se nechtějí dál rozvíjet, jako jsou prostě lenoši. Kromě jedinců. Mně se teďka líbilo, jak to řekl Lukáš, že vlastně dneska všichni už jako vidějí v tom spíš ty peníze. Dřív to bylo o tom, že tě to bavilo, že si chtěl ten sport dělat. A otázka na oba pro vás. Mně přijde, že už ani nejde o ty peníze, jde jenom o ten hype na internetu, že se někdo vyfotí, že taky trénuje a že bude mít nějaký zápas a už v podstatě je jedno, jakýho má soupeře, anebo spíš hledají mu soupeře, aby vyhrál. A já si myslím, že když vy jste začínali, nebo kdy já jsem ještě taky aktivně zápasil, že člověk si chtěl něco sobě dokázat a chtěl dobrýho soupeře. Jak si to vidíš, Lukáši? Hele, já to vidím takhle, ještě abych úplně navázal na tu otázku, jak řekl Pavel, tak zápas měl být za odměnu. U nás, když jsme začínali, já jsem začínal v Hanuman Gymu před nějakými 11 lety u Petra Macháčka a jakoby dělal bojový sport opravdu vážně a prostě když jsem chtěl do zápasu, tak prostě zápas měl být za odměnu. Jo? A dneska přesně jak říkáš, dneska nějaká kvalita soupeřů, dneska je toho tolik, že lidi tomu ani nerozumějí tolik, jako diváci prostě, že jim je vlastně jedno, jak jsi to říkal, jim jde o to, že hele, ten je na internetu, ten má tamhle fotky, ten má tamhle video a už se nehodnotí ani ta kvalita. To je prostě špatně. Jako fighter, každý fighter, tak by měl chtít v hlavě mít hlad a být samozřejmě nejlepší a porvat se s nejlepšíma. Peníze by měl za mě člověk, který se tím chce živit, tak by peníze měl brát jako bonus a ne, že to děláš pro peníze. Jak je takový to motto, nedělám to pro peníze, dělám to za peníze, tak takhle to třeba vnímám jakoby já.
a že samozřejmě s tím přijde nějaký fame. Fame musí přijít, pokud to děláš dobře a jsi chytrý člověk a máš tu kariéru nastavenou jakoby dobře, musíš být i sám strašně chytrý, aby na tobě lidi neparazitovali, nestavovali tě o peníze a takhle. A když to nastavíš dobře, kvalitně, tak si myslím, že by fame měl přijít tak jako tak prostě. To je můj názor. Pavle, vy máte poměrně kvalitní gym. U vás trénuje David Kozma, Leo Brichta a mnoho dalších zápasníků. Vy se nezaměřujete jenom čistě na MMA, vím, že stavíš kluky i do kickboxu, do boxu a tak dále. Jak ty to vnímáš? Chtějí ty kluci ten fame, nebo chtějí spíš jako už ty peníze? Protože víš, když seš v tělocvičně třeba s Kozmou a všichni si myslí, že je bohatý a Leo, že je bohatý, že by chtěli být taky takový. Oni se to zaslouží, protože v té tělocvičně vlastně tráví hrozně moc času a ty ostatní jako nějaký ty kickboxy, boxy a takhle, jak se staví, tak za to nemají skoro peníze, to jsou většinou amatérský zápasy a ty prostě to dělají kvůli tomu, že to mají rádi, ten sport. No. Jo, takže jsou ještě takový kluci. Určitě. Když vezmeme, je tady box bez rukavic, vidíme tam tvoje zápasníky i už bych řekl v pokročilém věku. Jak vnímáš to, že třeba za poslední 2 roky zrovna tenhle sport udělal významný krok k tomu, aby byl vnímaný jako sport? To mi se líbí, jako já taky, kdybych ještě byl mladší a zdravější tak, a hubenější, tak bych taky chtěl nastoupit to, protože mě se to takovou líbí, je to paráda, ale třeba tak nastoupil ten Gregej od nás, ten starší kluk, protože v úzovkách v tom boxu by to nikam nedotáhl a tady je cesta, že se dá 2-3 zápasy v tom bez rukavic a to. Měli jsme tady Zdenka Pernicu, Gaunýho z Brna a říkali jsme jedno, on se snaží dělat ten čistý underground, kde prostě ty zápasníci jsou na nějaký úrovni nebo mají kolikrát premiéru v boxu bez rukavic. Co tebe jako trenéra pro ty kluky víc přitáhne? Box bez rukavic, anebo organizace, která se sportem nemá co společného a je to spíš velký promo? Jak to chce dělat, tak to se postaví, protože řeknu, chci být známý nebo takhle boxer nebo sportovec, tak půjdu tohle cestou, anebo chci se jenom nechat vyfotit nějaký blbý plakáty nebo nějaký takhle Instagramy a to. Nevím, nevím, kam se dotlačí tenhle stůl. Já si myslím, že ten bez těch rukavic ten box bude určitě v Čechách nahoru, je to docela velká obliba u toho, ale nemyslím si, že máme jako nějakou světovou úroveň v tomhle tom. Jako Lukáši, teď se stala taková docela, jako bych řekl, zajímavá věc. Spousta lidí se třeba zviditelnilo přes ten Clash a nabrali nějaký fanoušky a diváky, ale přesně v tím pravým opakem v zápasu bez rukavic prohrál Tadeáš Rušička a vystřelil těm Pepu Škopa. Takže jak je vidět, člověk tím výkonem na sebe může upoutat v tom i v tom. Jak to třeba vidíš ty? Jde se dneska zviditelnit dobrým boxerským zápasem nebo boxem bez rukavic? Hele, takhle zviditelnit, tohle jsou fejmy, které trvají půl roku, pak se na to zapomene. Já chci stavět legendu a to je moje jméno, aby byl legenda brand, když se řekne box, aby se lidem vybavilo fight prostě. Už teď jsem první takový, nechci to znít namyšleně, ale mediálně jsem takový první průkopník prostě českým boxem, který tady prorazil a zvedá tady kvalitu. To třeba, jak jsi říkal, jak to vnímá Pavel, jestli si dělá kariéru v Bernaklu nebo v normálním sportu. Mně přijde prostě každý kluk, kdo jde do Bernaklu a má potenciál udělat kariéru v normálním bojovém sportu, tak se tím zabije, protože tam jsou velké zranění, dáš 4-5 zápasů v mojí váze a máš po kariéře, takže to si myslím, že není úplně cesta, jak se stát nějakou legendou. A další věc ještě, co si říkal k té minulé otázce, tak dělat to jenom pro peníze, nebo ono pro peníze. Co jsou to peníze? Ty, když děláš, jakoby, dám příklad, chceš dělat, když to řeknu, prostě sračkový zápasy, za peníze z toho nemáš moc peníze. Ty, abys měl peníze, potřebuješ být dobře v ratingu, potřebuješ mít kvalitní soupeře, potřebuješ se prodat. Když prostě si vybíráš shit soupeře, máš takhle 6 shitových soupeřů, tak ti nikdo ani dobrý peníze nedá, jo? Aby, jak se ptal, že chceš být jako Kozma, chceš být jako Leo, prostě, že mají hezký auta. Takhle to nefunguje, těm lidem nikdo nedá peníze. Tam maximálně dostaneš peníze někde v Clashi, ze sebe uděláš koninu v nějakém Love Islandu nebo výměně manželek prostě. A pak jdeš do Clash, dáš sám 2 zápasy, uděláš sebe ještě větší okurku. Ale to nejsou dlouhodobé peníze. Aby se mohl vydělávat stabilně dlouhodobě bojovými sportama, jakoby fakt na nějaký úrovni, tak
potřebuješ mít kvalitu a ty vlastně naopak musíš být chytrý člověk, protože ty, když si začneš vydělávat takovýhle peníze, tak ty peníze zase investuješ do sebe a si vydělával ještě větší peníze. To je prostě jakoby business, víš co? Víš, jak to myslím, jakoby, aby se mohl zdokonalovat, ty peníze slouží taky k tomuhle. To úplně neznamená, že jenom za ty peníze si budeš kupovat hezký auto z mýho pohledu a zastagnuješ. To tě zase zničí prostě. Na psychiku to není dobrý a celkově prostě. Ten blahobyt je špatný. Já třeba teď, jak jsem začal dařit, začal jsem dělat v boxu dobrý peníze, tak jsem měl prostě těžký období z toho, že ty děláš, chceš být nejlepší, ale najednou ty peníze přijdou ještě předtím, než ty seš nejlepší. Tak je to prostě strašně těžký se udržet, aby měl takový ten zdravý hlad a šel furt dopředu. Tak je to prostě vnímám já. A jak jsem říkal, prostě, a že to někdo chce dělat pro peníze, jestli někdo chce někde si brát slabý soupeře nebo si lhat za 30 000, tak tomu neříkám to dělat pro peníze. To se vyděláš víc práci prostě. Nejvíc placení jsou světoví boxeři, kteří opravdu ale vyrostli v těch ratingách. Nejsou to tady ta střední třída a dole. Takže v čem já vidím tvoje průkopnictví, je to, že chceš být nejlepší, ale že taky si začal mediálně pracovat, protože naši boxeři moc mediálně nepracují. Jo. Teď je jenom o to, jak tu mediální uchopíš a jak to budeš dělat, protože někteří lidi říkají trash talk, ale Muhammad Ali v podstatě dělal trash talk a dělal ho hezky, dělal ho zábavně, nikoho moc neurážel, ale mělo to úroveň a táhlo to lidi. Trash talk, ty musíš být nějakým stylem vidět, musíš mít nějakou svoji image, jo. I celkově, že prostě jsou tady třeba boxeři a chtějí za každou cenu mít fame, ale nemůžou mít fame, protože chodí oblíkan v Under Armour teplákovkách na tiskovky. To je špatně prostě. Musíš mít můj styl, lidi, když tě sledujou, tak si už musíš lidi získat jenom tím, si řeknou, hele, ten má hezký úsměv, furt se směje, pozitivní člověk, musí být pozitivní. Ten má styl, chci být jako já, musí tě brát jako staršího bráchu prostě. Já jsem toho názoru, že do boxu úplně takovýhle trash talk nepatří. Vy třeba v tom MMAčku nebo teď i na těch boji bez rukavic, tak tam byly obrovský trash talky. To já úplně s tím nesouhlasím. Trash talk by měl být cílený čistě sportovně, určitě by neměl zasahovat do náboženství, do rodiny prostě, do nějakých takových věcí, do nějakého urážení. Já na tebe docela koukám a mně se líbí, že opravdu jdeš někdy i třeba mimo ten mainstream, co lidi chtějí, aby si říkal, ty si stojíš za tím, jak ty to cítíš, tím začínáš se jakoby odlišovat od ostatních, byť se to třeba většinové společnosti nelíbí, ale už začínáš nabírat otáčky, ale zeptám se na jinou věc. Ty jsi v Praze boxoval, myslím, na Heroes Gate, a bylo tam málo diváků a ty jsi tam potom měl takový emotivní projev, a kde si říkal, jako, že v uvozovkách bojovníci. No, protože že ti do toho skáču, protože já jedu prostě a všude nějaký zrcátka, český vlajky, hraje se nějaký hokej. Já se nikoho nechci dotknout, tam mě prostě hokej nezajímá. Já mám rád prostě bojový sporty. Nemám čas koukat na hokej, když už mám čas na něco koukat, tak koukám prostě na bojový sporty. A nemůžu spát, prostě jdu spát, mám ráno trénink a řvou tam frajeři prostě, že se hraje nějaký hokej, nějaké mistrovství. A potom přesně, jak jsem tam řval do toho mikrofonu, byla štvanice, Vémola tam měl prostě konec kariéry, životní zápas, porazil Attilu Vega. Já jsem neslyšel nikoho ani řvát, tak se mi to jako dotklo a chtěl jsem to těm lidem prostě i říct, ať se na to zamyslej, že je to prostě škoda, že ty lidi to dělají dobře a myslím si, že ty sportovci to mají třeba daleko víc vydřený, než třeba nějaký prostě hokejisti, fotbalisti, kteří jsou ve skupinách a tak individuálně nemakají, jako třeba tenhle ten člověk. Tak proto jsem tohle to chtěl říct. Jo, ale ono už to roste, protože když se podíváš, když se vracel třeba Jirka Procházka, když vyhrál titul šampiona UFC, tak ho čekalo zhruba 10 000 diváků, což jako na bojové sporty bylo super. A třeba v budoucnu uvidíme, až ty se budeš vracet s nějakým velkým boxerským titulem. Ono taky jde o to, že v Čechách ten box nějakým způsobem není dobře vidět, když to řeknu takhle. Přesně tak. Já se ani nedivím, že není vidět. Proč si myslíš, že u nás je problém se v tom boxu profesionálním takhle prosadit a být vidět? Hele, tak úplně první věc, tak teď tady začínají být stáje, což je jakoby ve světě normální, to je jedna věc. Druhá věc je, že některé stáje třeba nebudu jmenovat, tak, nebo ani ne stáje, ale třeba i vys manažeři prostě, nebo promotéři, tak ty lidi chtějí sedřít z kůže. Zaplatí jim laciný soupeře, na tyhle ty zápasy se prostě nedá koukat, víš co. Udělají ti skóre, zaplatí ti 6 pytlů, když to takhle řeknu, 6 prostě nějakých rádoby boxerů, ale neboxerů, což se na to nikdo chovat nebude, řekne si, no tak to je nezajímavý, no a potom jedou někam ven prohrát peníze, protože to dělají to špatně.
A když se na tohleto podívá běžný fanoušek, uvidí tyhle ty zápasy, nebo uvidí i ty gala večery, jak jsou amatérsky dělaný prostě. Ty boxerský gala, některý jsou fakt tak amatérsky dělaný, že to se ani nedivím, víš co, že prostě to lidi nezajímá. Už vys jenom jakoby to zázemí, ty přijdeš, zaplatíš si VIP lístek třeba za 5 000 korun ke stolu na hlavu. Přijdeš na občerstvení a čeká tě tam rohlík s Vysočinou. Už jenom tohle je špatně. Pak koukáš na zápas, 2krát za box se jim zhasne světlo třeba. Jak se tohle vůbec může stát v titulovém zápase? Za druhý tam nikdo není, špatně natočený. Ty borci nemají žádný medailonek k sobě, nemají žádný promo, když to ani není kde vidět, když se ani nedozví 90% lidí, že se někde něco boxuje, protože to prostě není to správně prostě propagovaný, ten sport. To potom jsem říkal, ta vyrovnanost soupeřů v Česku nemáš většinou ani vyrovnaný zápasy. Dám příklad. Koho bys dal třeba Dekyšovi v Česku? Víš, jak to myslím? Aby udělal s nějakým Čechem vyrovnaný zápas. To je prostě blbý. Já to samý, že jo? Já tady v Česku nemám moc soupeře prostě. Takže v tomhle, že tady není ani ta konkurence, tak to prostě není tak sledovaný, aby se tady někdo v Česku předháněl. A když už, tak ti tady dají nějakého špatného soupeře a pak, když se na to podívají lidi, jak si řeknou, no tak to není moc kvalitní box, nebo tak nás to nezajímá. Takže tohle je velký... Tady mám několik otázek na tebe, protože ty jsi jako tady otevřel hodně témat. Když se bavíme o Lukášovi Dekyšovi, tak to je přesně, jak jsi říkal. Jo. Dovezou ti 6 pytlů a pak tě odvezou jako na popravu někam. Přesně. A Lukáš, když tady seděl, já jsem opravdu na ně koukal s otevřenou pusou, protože když mi řekl, mě vezli do Polska na porážku. No, a on má teďka přezdívku v Polsku polský kat, protože byl na porážku, tak svýma dovednostma a to svojí urputnosti je začal porážet a stal se dvojnásobným mistrem Polska. Já to vím, no jasně, no. A to je přesně to štěstí, tak jsem to měl já, když jsem měl o to IBO, že jo. Tam jsem měl taky na totální porážku a zbyl jsem fréra taky 10 kol. Ta neatraktivita českého boxu spočívá v tom, že je to opravdu o tom, že tam vlastně stojí 6 pytlů nebo soupeřů, kteří prostě nemají žádnou šanci, proto to diváka nezajímá, všichni ví dopředu, jak to asi dopadne, přesně takže ani saskový kanceláře a celkově není o to zájem. Není o to zájem, no, jak říkáš, a podívej se třeba Lukáš Dekyš, jo, jak jsme říkali, to je úplně skromný kluk z Ostravy, myslím, jo, nikdo ho nezná, přitom kvalitou je v první 50 prostě ve světovém žebříčku a neberu to nějak jakoby kvalitově nebo podle Instagramu, ale na posraném Instagramu má 3000 sledujících, třeba 2000. Tak je to ubohý prostě. Ten frame má kvalitu a tak vydřenou za takovou dobu. To tady nemají lidi, co dělají 10 let a jsou hvězdy České republiky v ostatních bojových sportech. A to ještě to má jako ve 2 váhách. Více ho znají v Polsku než v Čechách, co jsme se tady minule bavili. A když si to vemeš, je to poměrně už kvalitní evropský boxer, profesionální a chodí do práce. Jak je to pro tebe těžký v dnešní době připravit pro ty kluky tu cestu, připravit pro ně to, aby rostli zápasově? A jak se ti to daří? To právě, že moc ne, protože tak přesně nevím, většina těch lidí chodí do práce. Jako když chtějí jít nahoru, tak je asi nejlepší cesta jako na tu práci se vykašlat a dělat něco, aby jako dělat to správně, jakoby to trénování a takhle. Ale ono to není jednoduchý, na to musíte mít zvládlý dobře v polici, spíš to mít srovnaný a takhle, no, protože já jsem chodil do práce, pak jsem jezdil na zápasy z práce rovnou a takhle. Tak taky jako mám ten gym a neživí mi to, mám svoji práci a chodím taky furt do práce. Když už vezmu, že se ti povede to, že ten člověk se tím dokáže živit nebo má sponzory, zázemí třeba v rodičích, jak je to těžký právě sehnat ty zápasy, kde uvidíš, že ten kluk roste, ať je to v K1, ať je to v boxu, ať je to v MMA. S kým se ti tady na české scéně třeba dobře spolupracuje a vědí třeba u tebe kluci půl roku, rok dopředu, co je čeká? Ne, nevědí. Nevědí vůbec nic. Vždycky mi někdo zavolá, že nějaký zápas, my to většinou berem a nějaký koukání na soupeře a takhle, to u nás neexistuje. Prostě vždycky řekneme, máš zápas, všíte jeden třeba 70 kg má zápas, no. To můžu potvrdit, protože jsme spolu několikrát spolupracovali a když někdo vypadne, tak Pavel na short notice bere všechno v podstatě. Já si dokážu představit, že asi možná více přemýšlíte nad tím, kdo půjde s Leošem, i když tam to KSV je poměrně nesmlouvavý. V oktagonu Kozma za mě je taky známý tím, že neodmítá soupeře jako někteří, že nehraje jenom na ty zelený políčka.
Takže vaše tělocvična tím docela proslavená, si myslím, že vy nemáte s tím problém. Jsem rád, no. Lukáši, ty držíš... Ještě k tomu můžu dodat otázku, tak třeba tady se hrozně, teď jsme viděli tady důkaz přesně, že box a MMA je úplně odlišný. Já kdybych takhle vzal třeba na rychlo zápas, i když jsem v přípravě, tak a nebyl na toho soupeře, neměl ho tak načtenýho, já upravuju svůj styl třeba 4 měsíce na soupeře. A já kdybych prohrál, tak mě se podle toho odvíjí celkově ten rating a podle toho i finanční ohodnocení. Takže prostě pro mě, kdybych prohrál a vzal zápas na rychlo, tak to může být de facto třeba rok a půl, 2 roky zbrždění v kariéře z toho důvodu, že bych zvolil prostě špatně a nejsem na toho soupeře připravený. Takže u nás třeba v profiboxu to má daleko podle mě fatálnější vliv, takhle proto neberu soupeře úplně narychlo. To není to, že se bojím nebo tohle, ale vys ohledně toho kariérního růstu prostě. Lukáše, měli jsme tady Luboše Šudu a ten nám vlastně řekl, že z jeho pohledu boxera a trenéra mu přijde špatný, že v České republice postaví klidně 10, 20 proti 1. Ty si sám řekl, držíš titul českého mistra. Víš třeba, s kým ten titul budeš obhajovat, nebo kdo se třeba k tomu blíží, aby tě vyzval? Hele, takhle, já ani ve výsledku teďkon nějaký jméno nemám. Jsou tady dobrý boxeři teďkon 4 v mojí váze celkově, když vemu i sebe. Potom je těžký odskok, jakoby, a já potřebuji za to i finanční ohodnocení, proč budu boxovat tady v nějaký český titul, který venku nikoho nezajímá, abych za to dostal, nevím, 100 000, 150, 200 000 tady u nás. Já bych stejně podvěk, já už tady ani nebouchal, kdyby někdo vyzval o titul. A půjdu s někým, kdo je v 900 třeba v ratingu a já jsem v první 100, když to nedává vůbec smysl, já bych chtěl na zápase mohl jenom ztratit a udělá mi to nekvalitu prostě venku. Takže já radši půjdu za světovými titulama, tam je moje cesta, než se tady soustředit na český pás. Mně to přijde, že tady je takový fenomén, že vždycky někdo získá titul mistra republiky, pak ho neobhajuje. Nikdo ho ani nezná, toho frajera, pak ho neobhajuje. Přesně tak. Teď proto říkám, proto to nemá váhu, teď to nikoho nezajímá, tohleto. Koho zajímá český titul? Když vezmu třeba Lukáše Konečního, který je tady, řekněme, personou přes tady to a viděli jsme s Redfacem spojená organizace s boxem a boxovalo se na terase v hospodě. Tak proto se ptám, jaký to má pro tebe vlastně význam, třeba být český šampion a jestli vůbec uvažuješ o té obhajově, protože spoustu diváků si myslím, že to leží v hlavě, proč to ty kluci neobhajujou a proč to nemá tu hodnotu, jako to mělo dřív. Přesně tak, ale budu určitě obhajovat titul, pokud půjdu s někým kvalitním, určitě nepůjdu s nějakým frajerem, co prostě je pod 300 boxreku, prostě nebudu s takovým člověkem boxovat, radši ten titul pustím a tady nějaká spolupráce s Redfacem a nějaký boxování nějaký hospůdce, tomu se asi nebudu vyjadřovat. No, Lukáši, mi se líbí, že my jsme se tady o tom bavili s Tomášem Hronem a že dneska vlastně těm mladým sportovcům chybí ta trpělivost. Přesně. Jo, postupně si to jméno vybudovat, počkat si. Já to teď řeknu blbě, byť toho kluka mám opravdu rád, je to Vašek Sivák. Ten za peníze dneska, on pracuje za peníze. Jo, ale ty podle mě uvažuješ trošku jako dlouhodobějc, protože víš, že teď je to třeba za míň peněz, míň zápasů, ale můžeš se k těm velkým částkám ve světě dostat. Chápu to dobře. No ano, je to tak, no. Řekni mi ještě o soupeři v Čechách, jo? Protože pro tebe je těžké schánět soupeře. Abych ti to řekl takhle, já na to, že mám pás, já na ty pásy chci být hrdý. Chápeš to? Já ten pás chci mít přes rameno, chci jít po ulici a chci být hrdý. Když si ten pás vyboju nad někým, kdo je 900 v boxreku, tak ten pás ani nechci. Chápeš to? Já na ten pás mám být pyšnej a má to být čest bojovat o český pás a ne, abych tam šel s nějakou okurkou, která je 30. vole v žebříčku naší země. To nedává smysl prostě. Ne, tomu já rozumím, ale o tom by měla být i ta federace boxu a přesně i ti promotéři, že by to měli stavět vyrovnaně. A zase se vracíme opět otázek zpátky. Koho pak zajímá český box? Nikoho, protože to nemá váhu. Český box je pohřbený. Já si pamatuju, že jsi měl zápas s Vaškem Pejsarem a jelikož on je jiná váhová kategorie, ale aby ten zápas byl, tak ty si museli výrazně schazovat váhu, že jo?
ale myslím, že ten zápas, jako za mě ten zápas byl hodně pěkný. Ale pěkný byl, dělal jsem tam strašně chyb. Já jsem měl nemocného trenéra, který měl covid, svýho ještě druhýho, u kterého boxu 11 let. To mi taky dost vadilo, že mi neříkal nějaké určité věci. Já jsem si utrhl ještě v tom zápase asi ve třetím kole rotátorovou manžetu, takže mi padala furt ruka. Vašek vlastně ve výsledku jediný, čím tam hrazil tak levým hákem, jak idiot jsem to tam 10 už zhrál. Prostě celkově i k té váze nejsem na to zvyklý takhle dělat váhu, to je i 2% v heavy, protože se cítím prostě líp. Chci, aby mě ty bojové sporty bavily, ta váha mě prostě těžce nebaví, necítím se dobře, nedělá mi to dobře a vystřela do boxu, jak prostě ta voda se váže prostě na rychlostní impulzy, na všechno, tak já potom nestačím se zregenerovat, když schazuju třeba více jak 5 kg. Takže s Vaškem jsem schazoval 48 hodin před zápasem, 9,8 kg, myslím, že to bylo. A bylo to strašný. A my jsme původně měli hlavně 102, protože bridgeweight je do 102 a právě manažer Lukáš Konečný od Vaška Pejsara, tak mě chtěli znevýhodnit, že chtěli, aby jsme šli 98 kg, takže jsem musel navážit 98 kg. A oni prostě chtěli vidět ten pekáč Buchert u tebe. Jo, já jsem třeba za tebe strašně rád s mojí postavou, protože já si myslím, že bojové sporty nejsou o kultu těla. Vůbec. Jo, když se podíváme na Fedora Emelianenka, na Furyho boxera, jo, tak to nejsou žádní svalovci, ale rychlost, oko a ta technika tam je. Ale tady třeba Pavel, že jo, známý trenér, ale třeba málo se o něm ví. On sám hodně zápasil v MMA, jo, má přes 30 zápasů. Řekni něco z té historie, když ty jsi začínal jako MMA, protože je to diametrálně jinde za tu dobu, že jo? No, já už jsem to tady řekl, vlastně nebyly žádný YouTube, nebyly, vždycky zavolali, že nějaký zápas někde, tak se tam mělo a většinou jsem dostal na budku, no. Protože nebylo nějaký porovnávání, ten je dobrý na zemi, ten je dobrý v postoji a tak neexistovaly žádný YouTube a takhle. Tak prostě bral jsem zápasy narychlo. Proto to je tak, jak to je. No. Jasný, on nevybíral si, že si jel ven, bral si z kvalitní soupeře, vůbec si toho soupeře neměl načtenýho, nakoukanýho, bylo to prostě přístup jak v amatérech, a byl to vlastně jeden ring, že byl to profi ring v tu dobu, ne? Bylo to profi, takže ty si šel vlastně třetí zápas třeba s Frem, co měl 50 zápasů a nikdo ani nevěděl, kolik má přesně zápasů, že jo, prostě. Dřív nebyly tady ty boxerky přímo úplně u nás. Tak, a Pavle, když to vezmu právě k těm tvým začátkům, tady se nedalo moc trénovat, jezdil jsi někam ven do zahraničí na nějaké zkušenosti, kempy. Jo? Jak jsi vlastně k tomu dostal, že se z tebe stal MMA zápasník? Většinou to byli kluci, kteří přišli z jiného sportu a u tebe vím, že jsi někam jel a jezdili jste taková parta, Pence, ty, Háša, kluci, kteří to někam dotáhli. Tak nám o tom něco řekni. Ale spíš neříkej o těch kempech na fotbale, jo? O těch sportovních. No, Háša dřív chodil na Spartu, přišel za mnou do práce jednou a říkal, že v neděli mám zápas. No, to byl třeba čtvrtek, tak jsem měl první zápas v MMA, dostal jsem hrozně do huby a jsem domů s takovouhle hlavou jak lízátko. No ale nicméně nazbíral si hodně zkušeností a dneska, když to vemeš, tak určitě jsou větší gymy v Praze, jo, mají velký jména, ale ty držíš v podstatě dva kvalitní bojovníky a to je Leo Brichta, který v podstatě bojoval o prozatímní titul v KSV a za mě podle mě nejdelší sloužící šampion v oktagonu je Kozma. Řekni mi, jak je těžký s nima trénovat? Hele, už jsme na sebe hodně zvyklí, protože Kozma je tam 10 let, Leo třeba 5-6, víme co a jak, jakoby každý má nějaký ty svoje dny, ale my se nějak ani nedohadujeme, vycházíme si vstříc a fungujeme jako banda kamarádů, víceméně na tom je postavený celý ten gym, aby to takhle fungovalo. No. Jak ty teď vidíš Davida Kozmu? On teďka má řadu porážek, měl tvrdý soupeře, protože ten Surdu, to za mě byl velice těžký soupeř pro ty předposlední prohře. Jak ty teď vidíš jeho kariéru? Kdy on se chce vrátit a jak to máte naplánovaný? Já nevím, jestli to může říkat, ale myslím si, že v únoru bude zápasit. Myslím si teda. A uvidíme, no, komu dají. To je taky člověk, co si nechce vybírat soupeře. Hlavně ten oktagon je takový už fakt jakoby na světový úrovni, takže každý ten jeho soupeř bude dobrý. No, jakoby. Nedávají tam jakoby zápasníka, abyste si udělali skóre. Teď tam prostě každý chce vyhrát, kvůli tomu prostě už mají dost slušný peníze ty kluci, tak každý chce jít nahoru, protože v vozovkách tam je asi nejcennější ta bitva o ten titul, jakoby v té 77. co vlastně je David a myslím si, že David ještě chce jít jednou o titul. No, když to vemeš, tak dneska v tom oktagonu díky Game Changeru ta 77 je opravdu silná. Jo, a tam jako už nejsou lehčí soupeři.
A jak teď je David na tom, protože po těch posledních prohrách, to byly většinou po strikingu, po úderech, měl problémy s hlavou. Myslíš, že už je natolik jako připravený jít do zápasu, že už v únoru byste do toho šli? Já si myslím, že určitě teď jako trénuje. On vlastně poslední 4 zápasy má 3 prohry, 1 výhru nad tím Lahorem, toho porazil jako jedinýho. Předtím byl ještě ten těžký s tím Britem ten zápas. Jako Brito? A fakt jako byl dobitý hodně. A to David je prostě David, no, tak trénuje, uvidíme, jestli se teď jako zlepšíme ten box, no, on si začal jako nějak věřit, že prostě ta hlava, že ho nikdo nevypne přes hlavu, chodí jak beran dopředu, no. Uvidíme, no. Myslíš si, že je nějaká možnost, víš, protože David je super wrestler, je super fyzicky, je možný ještě Davida teď přeučit, aby byl s něho super striker? Nebo... Ne, to se zeptej Ládi Kutila, až tady bude, tak k němu chodí na box. Je to asi otázka spíš na něj, no. Uvidíme, no, jako, myslím si, že David se ještě vrátí a ještě se o něm bude dlouho povídat tady. Tak já v to věřím a já jsem vždycky Davidovi fandil. A co Leo Brichta, poslední zápas úplně nevyšel. Soupeř nebyl lehký, jo, tak jak tady zase Saskové kanceláře uváděli kurzy a tak dále. On byl poměrně kvalitnější než původní soupeř. Jak je teďka na tom Leo? Leo je úplně v pohodě, vlastně už taky trénuje, týden si dal volno a trénuje jako náhradní na KSV v Paříži napsaný v té 70, ale myslím si, že další rok už budeme chodit jinou váhu. Zlem. A to bude směrem nahoru nebo dolů? Dolů, no. Dolů. Logicky. Pavle, ještě když se vrátíme od toho, teď jsme vyjmenovali ten tvůj hvězdný tým v čele s 2 nejlepšíma. Já moc dobře vím, že děláš taky Primát Cup, což jsou tvoji soukromkáři a hobíci. Jak myslíš, že to je důležitý, že ty kluci, který tráví hodiny v gymu, si pak jdou dát zápas a vlastně dostanou tu šanci ty hodiny zúročit? Je to pro ně důležitý a pro tebe jako trenéra je vidět? Já to beru, aby oni si ťukli, aby se hlavně nikdo nezranil, aby si ťukli, aby oni si něco dokázali, protože prostě tam šli 2 chlapy, těm bylo dohromady 108 let. Takže jako ono je to docela dost, teda a v 50 začít jako nějakým sportem je taky pozdě. A dali si ten zápas, byli spokojení a naopak oni potom byli šťastní. Mi přišlo, jako, že prostě, já nevím, jestli jako třeba dětský sen si splnili nebo takhle, ale vyzkoušeli tam vlízt do toho ringu a porvali se tak, jak to má být. A víceméně ten Primát Cup stavíme na tom, aby byla sranda, seš s kámošem a dáš si potom pivo a hotovo. No. Lukáš, jak ty se stavíš tady k tomu vlastně ten český rybníček je, jak říkáme, malej. Myslíš si, že je to ještě ten zdravý duch, kdy se 2 Češi chtějí poměřit, kdo je prostě v Čechách ta jednička, ale jinak se zaměřit vysloveně na zahraniční soupeře, byť na český půdě? Hele, takhle, tam jde o to, aby to hlavně někdo zaplatil na té české půdě. Musíš mít stáj a pokud chceme zvedat kvalitu boxu, tak není problém, aby sem přivezli kvalitního soupeře, ale prostě stáj musíš být tak dobrý, aby byl ten tahák a stáj ti to prostě zaplatilo. Což si myslím, že třeba z mýho pohledu čistě u mě už smysl dává. A jak se poměřovali, jak se ptal na to 2, že jsme se třeba poměřovali s Vaškem Pejslerem, 2 vlastně topy, 1, 2 prostě z České republiky, tak si myslím, že tahle jsou zasloužené tituly a tohle je i věc, která může ten český box zvednout. Jsme tady měli Pína s Borisem a bavili jsme se o tom, jak je to těžký, když vlastně kvalitnímu českému bojovníkovi, konkrétně jsme tady měli třeba na mysli Siváka, já myslím, že jsi ve stejné pozici, přivezeme špičkovýho bojovníka zahraničního, ale neznámýho, že to je jako velice těžký to odpromovat, dostat to těm lidem do toho podvědomí. Jak to vidíš ty? Měl by se na tom PR-ku, na tom promu i ten zápasník podílet, anebo by to měl nechat na promotérech? Hele, takhle, tam jde o to, jakou dobu to je do zápasu. Samozřejmě, když jsi těsně před zápasem, tak tě ty věci absolutně nezajímají, ale toto by mělo být dlouhodobý promo, pokud to má být nějaký opravdu zahraniční skalp dobrý. Myslím si, že třeba tady, což by bylo dobrý, pokud je třeba někdo známý, vys jako já, tak třeba mám jedinou prohru s Petrem Kadiru vlastně. To byla moje prohra 3-2 na body, nebo 2-1 na body teda. A myslím si, že třeba lidi, co mě sledují, už mě sleduje dost lidí, tak bych chtěl třeba vidět odvetu, tak je to snažší promo, že jsem s ním jednou prohrál a chtěl bych to odčinit tady doma. Tak si myslím, už to takový ten příběh. Přesně, takže ten příběh je u toho a myslím si, že tohle přesně by třeba ty diváky jako víc lákalo, než někomu neznámému, protože, jak jsi to řekl, tady není moc odborníků na kvalitní box a
Ty, když sem přivezeš někoho ze světové stovky, tak lidi to ani neocení moc. Ocení to jenom interní lidi, ale moc ta veřejnost ne. To bych chtěl celkově. Vy třeba jako to dělal dřív Octagon, že prostě promoval třeba například úplný nuly, prostě, co neměli absolutně kvalitu prostě. Ale zároveň lidi z toho si udělali takovou reality show, že prostě už vyloženě se jim líbila ta vomáčka a díky té vomáčce si mysleli, že třeba šitový zápasník je prostě dobrý a tak jim vymyli hlavu, že už fandili čistě tomuhle. Takže chce to udělat nějaký jakoby kvalitní krok mezi tím, aby to vyloženě nebylo přepálený, prostě aby to prostě furt to stavit na té kvalitě, ale udělat tomu i nějakou takovouhle prostě homajdu k tomu, aby se to prostě, aby to šlo nahoru. Octagon teď udělal ve Frankfurtu největší MMA akci, bylo tam 59 000 lidí. Jo, a teď ve vší úctě, opravdu ve vší úctě, já je opravdu v tomhle obdivuju, protože prodali zápas, main event, kde bojovala 157 s 250, ale vytvořili ten příběh těch dvou Němců a dokázali na to přitáhnout 60 000 lidí. Tak v zahraničí je box prostě fakt, v Anglii je box number one, že jo, v Anglii je, myslím, že daleko víc box než třeba MMAčko, jako tam box frčí extrémně, box jako celkově, i už jenom ohledně toho finančního ohodnocení, jak jsme říkali, tak v boxu si prostě vydělá jeden, nebo vydělá málo lidí, ta uší špička, ale bomby. V MMA si vydělá každý, ale prostě málo, že jo, prostě. Já si myslím, že pro kvalitního boxera nebude muset být úplně ta topová špička, tak to jsou směšný peníze. Byl jsi teďka v nějakém podcastu a tam si říkal, tam se tě ptali, jestli 1 milion by byl dost. Tak jako pro boxera to je hodně střední třída jakoby výplaty, že? Přesně tak, no. Ale je to tak, to není nic namyšlenýho. Prostě, když boxuješ venku ve světě a boxuješ se soupeřima z první světové 50, super těžký váze, jako jsem já, tak prostě tam je 1 milion de facto podprůměrný peníz. To, když všechno poplatíš, procenta, zdaníš, to ti zbyde 1 milion, minimálně by ti měl zbyt 1 milion. A už máš vybranou jako nějaký gym, ve kterém by si chtěl v Anglii trénovat? Jo, už mám vybraný gym, přešel jsem to právě i tady je hrozná jakoby výhoda, že Mikeš Vančura, jak je zkušený ze světa, ať už jezdil třeba s Václavem Ducárem, tak prostě má kontakty a právě, že ten Don Charles, ten teď trénuje toho Dubou, co porazil vlastně Anthonyho Joshu, tak má kontakty tady na něj, takže do tohohle gymu bych chtěl jet. Je pro tebe přínos, když vlastně, třeba teď jsem sledoval Tomáše Hrona v přípravě na Brno a na Octagonu, tak se připravoval s Procházkou, s Martínkem, s Muradovem. Je pro tebe přínos, když tady v té partě těch těžkých kluků se připravuješ i s MMA zápasníkem, kickboxerem. Dá ti to něco, ta příprava? Hele, takhle, když jsem na top úrovni před zápasem těsně, tak mi to nic nedá. Dá mi to třeba to, že je prostě nevyzpytatelný a já si od tohohle člověka můžu vzít tu nevyzpytatelnost, protože nevím, co od něj mám čekat, že to není čistě boxer. Vys, ale tady u těch lidí, jako třeba Michal Martínek, tak on hodně jede i těma rukama, takový ty lokty, ty bloky, tak tam hrozí třeba i velký zranění, že já tam hodím dlouhý cross, když mě bude ústupa, on tam udělá nějaký zlozvyk se nemáčka, já si třeba o ten loket můžu utrhnout biceps, to ti boxer v životě neudělá, boxer se stáhne. Takže jakoby je to i nebezpečný ohledně zranění, ale myslím si, že si z toho i můžu dost vzít, nebo dost vzít. Samozřejmě všechno, když je ten člověk kvalitní v MMAčku a udělá mi postoj, tak je prostě nevyzpytatelný a já si z toho něco vzít můžu, samozřejmě. To není, že si z toho nic nevemu a nemůžeš na tom stavět svoji přípravu prostě, takhle bych to asi řekl. Pokud by přišla nabídka, myslím třeba konkrétně bude tady v České republice na konci roku Fight Night Challenge a ty kluci si nehrajou na to, že to je sport. Klidně řeknou exibiční zápas, byť ví, že ty kluci jdou do sebe naplno a přišla by třeba právě nabídka s MMA zápasníkem 3x3 kola na různý styl podle dohody. Je třeba tohle pro ten marketing a pro ten výdělek pro tebe zajímavý, akceptovatelný? Hele, já si vůbec nemyslím, že mě Fight Night Challenge zaplatilo. To je jedna věc. Proč já se budu připravovat na něco, na Fight Night Challenge, já potřebuji teď dělat svůj sport a věnovat se svýmu sportu, ať je to, jak je to, je mi 28 let, i když jsem těžká váha, ty třeba zarajou kolem 35 let, nebo ve světě je to běžný, ale prostě toho času už moc není. Už jsem prosral dost času, když to řeknu takhle prostě. Teď jsem půl roku byl v háji z rozchodu, půl roku jsem léčil rameno a neříkám, že mi to utíká, ale je mi 28 a měl bych se soustředit na jednu věc, abych ji dopiloval prostě do koruny. A teďkom odbíhat někam jinam pro mě není kariérně moc jakoby podstatný. A až třeba budu po kariéře, tak to smysl dává.
Lukáši, teďka v tvojím proslovu jsem uslyšel, že si máš po rozchodu, půl roku si byl z toho špatně, takže tady do kamery, holky, máte tady Brada Pitta s vysportovaným tělem, s velkou kariérou před sebou, tak jestli ho chcete, jak říkal pan Srsta, chcete mě, tak je tady Lukáš je volný. Primát ze Spejble. Pavle, jak to máš ty? Rodina, manželka, jak skloubíš práci trenéra s rodinnýma povinnostma? Zeptejte se mý paní, není úplně šťastná. Nejsem moc doma. Nevím, no, mám 2 děti, na který jsem pyšnej. Ano, táto. Jo, tady 3. dítě. A to prostě je to jako časově náročné, no, všechno, ale dávám to. Tak já jsem tady zaregistroval, což zase diváci nevědí, protože Pavel je skromnej. V době covidu se říkalo, jedu k Bechtoldovi do malého Thajska. Viděli jsme takovej tvůj gym na Zahradě. Jak tohle vzniklo? Ne, to není kvůli gymu, to je kvůli mým... Ne, já si dělám srandu. Máme takovou malinkou tělocvičnu doma, kluci jezdí trénovat tam, aby měli kde trénovat, tak se udělal narychlo, no. Takže v podstatě, teď si to řekl, je to jako s tím tvojím tetováním na stehnu. Jo. Pro diváky, kdo ví, ten ví, kdo neví, o hodně přichází. Takže manželka toleruje to, že už se trénuje i doma. A co děti? Taky kluky vedeš ke sportu, děti? Malej už má nějaký zápas sobě a malá hraje tenis. Dneska jsou jako hodně v módě takový ty návraty legend. Ty to nevidíš u sebe, že bys to třeba vyzkoušel v ringu nebo v kleci? Já se řekl jednou, že jsem skončil, jak jsem skončil a vlastně mám po operaci koleno a zranilo mi vždycky v nejhorší fázi, tak více mi nebudu to, abych tam to někde brečel, že mi bolí koleno, tak nechci být takový. To já si nedokážu představit, já si myslím, že ty bys boxoval s tím zlomeným kolenem. Takže... To bych boxoval na ulici. Abych ještě jednou diváky více napnul, on Pavel i v těch trenýrkách s tou kerkou by byl zajímavý tahák do ringu určitě. Jo? Co bys šel za váhu, Pájo, kdybyste šel zápas? Hubnu, to je super těžký. Takže by si schazoval 20 do 120. Přesně. Já to vidím u spousta bojovníků, že se to přehoupne někdy do nějaký fáze, kdy prostě si říkají, ty procenta z těch nižších částek jim nevadily, v těch větších částkách jim to vadí. A pak je tam ten tvůj příklad, bohužel málo kdy, protože v České republice, kor v tom boxu, si myslím, že těch kvalitních stájí je málo a je to spíš o individuálním přístupu, tak jak říkáš ty, ale na druhou stranu ty trenéři z něčeho žít musí. Pavle, jak to máš ty? My v gymu nebereme, nebo v gymu neberu ani korunu od těch zápasníků, ať si dělají, co chtějí. Když budou chtít něco koupit, tak to koupí. Když mě budou chtít pozvat na večeři nebo na pivo, tak mě pozvou, vole, zatím. Je to tak nastavení takhle, že žádný procent asi neberu. Ani tělocvična, ani já. To je první gym vlastně v České republice, já nikoho neznám takhle. A to je i dost od srdci, protože Pavel má tady v tom velký srdce, přitom by si mohl říkat od každého prostě třeba 20% úplně právem, protože v tom gymu s nima tráví každý den a tady vidíte charakter, že si prostě neřekne ani korunu, protože prostě ty kluky má rád a ty kluci sami se mu prostě odmění ze slušnosti a to je ten kamarádský styl prostě gymu a tohle je fakt fajn, já cením to moc, tohle je fakt super. Když to je taková ta rodina, protože ono je to velký biznis, to si nevím o tom nic říkat, je to tak, je to velký biznis, ale když to mají kluci, a já vím, jak to mají v primátu nastavený, tak ono to je skvělý a zase nakolik znám třeba Davida Kozmu, tak si myslím, že se podělí s Pavlem, aby to bylo dobře. A to, co on zvládá, a pak ještě večer jedeme spolu na ryby s mým synem, tak to je prostě jako, jsou to dobří manažeři času. Protože ty si říkal sám, odtrénuješ a chceš mít svůj klid. A ten trenér musí pořád s těma lidma pracovat, mají jich několik a tak dále. Jako. No jasně. Pavle, když sleduješ amatérskou scénu MMA, vidíš nějaký talenty, který mají před sebou jednak úspěch ještě v té amatérský a že mají na to přestoupit do těch profíků a dotáhnout to někam. Vidíš nějaký prostě mladý talenty nebo nějaký talenty na MMA scéně? Určitě jo, třeba ten Pepa Král dělá dobrý kluky. Víceméně to mají hodně amatérských zápasů a jsou rovnou zralí na to profi, že udělají potom nějakou kariéru. Mašek je dobrý s příbrami a ten už chodí, tak to tam profi. Už to? Jo, ten je šikovný moc. Jakoby. A myslím si, že takhle přesně jakoby ten Pepa Kráta má ty mladý kluky, co fakt byli na mistrovství světa a taky objíždějí všechny ty turné a mají hodně zápasů a mají dobře jako našlápnout dopředu. Myslíš, že dobře zvládnou ten přechod z těch pravidel MMA a profi je přece jenom jakoby rozdíl? Je to jiný MMA? Jak dlouho myslíš, že na to tak zápasník potřebuje? Každý individuálně a co myslíš, že je tak
Já si myslím, že když trénuješ jakoby nějakou dobu, děláš ten sport, tak ten trénink je úplně stejný, jestli jdeš profi nebo amatérský pravidla ten zápas. Akorát nemáš chrániče, to je jediný. Samozřejmě to je docela hustý. Jo, třeba myslím si, že mladý Kutil, ten by mohl být hodně dobrý, ten Tagier, ten je taky moc šikovnej, to jsou fakt jako skvělí kluci. A vlastně mi přijde, že i Gorille jsou víc jako našlapaná tady, co se týče jakoby amatérama, že budou budoucí profi než teď aktuálně. A třeba vystřela Leo Brichta, tak já znám Leoše fakt třeba 11 let, prostě jsme spolu trénovali před 11 lety několik let a Leo je třeba ten typ, který byl vynikající v amatérech a zároveň teď je vynikající i v profi. A že třeba, jak si říkal, jestli to někomu sedne nebo ne, tak třeba máš některý kluky, který v amatérech nejsou moc dobrý, třeba tu profi jim víc sedne. A víš třeba Kuba Tichota, ten byl vynikající v amatérech hrozně a teď třeba má 3 porážky po sobě v profi a vůbec mu to profi nesedí. A je mi to strašně moc líto a mám Kubu strašně moc rád, že je to takový, že úplně, víš jak to myslím, no, jasně, že je to individuální, vlastně... ten přechod. Ten přechod tam byl těžký a vem si, ale ten Tichota, on opravdu měl těžký soupeře. Extrém. Jo, to je zase ty, jak říkáš. Že ale v amatérech měl ještě těžší soupeře. Ale že když ty se na to podíváš, že říkáš si, hlídám si ten rating, abych neudělal chybu, abych neprohrál s někým níž, ale ten Tichota opravdu poslední 2 soupeři byli opravdu těžší. Ne, takhle jsem tohle nemyslel tím boxem. Já jsem to myslel tak, já vemu těžký zápas, třeba to IBO jsem měl těžký zápas, to já vemu, nebo toho Petra Kadiru, to vemu, ale musí to mít přípravu. Nemůžu takovýhle zápas být bez přípravy, takhle jsem to prostě myslel. Přesně, to nejde. Já jsem to myslel, já jsem mu těžkého soupeře, ale potřebuji mít 2 soupeře, abych byl rozjetý, potom těžký zápas a zase třeba někoho lehčí, abych se udržel. To nejde taky jenom zápasy, těžký zápasy, to takhle prostě nefunguje. Můžeš mít třeba 2 zápasy těžký za rok a 2 zápasy normální. Nejde se připravovat prostě na 4 zápasy po 12 kolech za rok. To seš prostě, to je i na tu hlavu to není dobrý, že? Já jsem moc rád, že to říkáš, já jsem se někde vyjadřoval k Vaškovi Sivákovi a já říkám, on teď nemůže jít s těžkým soupeřem. Ne, že by na to neměl. Vašek Sivák je klenot českého kickboxu. Ale to je skvělé, když jezdíš na Škodovce, tak tam má nějaký parametry a sedneš do Ferrari, to bude ten soupeř proti němu. Ne, že by na něj neměl. A musíš si zvyknout na tu rychlost, na tu tvrdost a musíš postupně růst. 100%. A ono celkově i kvůli tomu zdraví, já třeba v boxu, i když jsem rozjetej, tak počkej, tady se bavíme o lehkého soupeře, já se bavím o soupeřích třeba u mě první 100 světový, že? Víš, jak to myslím, že jsem myslel někoho z 20 a pak někoho třeba 80, to jsou všechno úplný nesmysly, ale myslel jsem to tak, že nemůžeš ani jet všechny jenom titulový zápasy kvůli zdraví, ty dělám 120 kg, proti mě jsou 120, 140 kg frajeři, ty když dáš takhle prostě za rok 5 zápasů po 12 kolech, tak ti to může stát kariéru, protože budeš vybitej úplně strašně. A to je taky ta chytrost toho soupeře a na to je třeba dobrý mít i toho manažera světového, protože ten tomu rozumí a i ti řekne, nastaví ti tu kariéru. Vy s tím Vaškem, já si třeba myslím, že Vašek je extrémně kvalitní, i jak by byl ten zápas, ten Mavar vlastně s tím Sivákem, jak měl být, tak i když Mavar byl z našeho gymu, tak já jsem kvalitově, samozřejmě bych fandil v tu dobu, kdy jsem se bavil s Tadeášem, ale myslel jsem si stejně podvědomě, že prostě vyhraje Vašek, ať je to, jak je to, tak Vašek je daleko talentovanější, přijde mi, že byl i víc vydřenej a prostě celkově má lepší techniku, byl tvrdší, má lepší oko, byl prostě ve všem lepší. Tady si myslím, že Vašek je teď ve svý váze jakoby fakt asi nejlepší tady a dlouho bude, no. Řekni mi ale u vás, koho si připravuješ jako nějakého následníka Leoše Brichty a Davida Kozmy? Máš tam nějaký takový talent, který si pomalu jakoby připravuješ, aby je dokázal vystřídat pak? Já mám tam 2 kluky, kteří vypadají na to, že budou fakt dobrý časem, no. Já jsem předpokládal, že to budou kluci u vás z gymu, že to nebudou holky, jak se jmenujou. Jo, ty kluci. Jo. Ale to je taky něco jiného, protože oni oba 2 nejsou Češi. Jeden je Ukrajinec, druhý je Uzbek, já nevím jméno, já mu říkám Abi. Jo. A to mi se líbí, že jste mezinárodní tělocvična, je to super, jako ty bojové sporty i spojují přece ty lidi, jako jo. Jo, to určitě, akorát, že si tady vidět, že takový ty Sověti, já jim říkám Sověti, mají k tomu kladnější vztah, k tomu sportu držou víc než Češi, protože mně přijde jako fakt, že ty jsou leniví, no, ty Češi. Pavle, když jsme otevřeli tohle téma, pro tebe, Lukáši, obzvlášť, protože jsi aktivní, když by přišlo, Pavle, pro tvoje svěřence a Lukáši, pro tebe v současné době zápas v Rusku. Jak byste se k tomu postavili? Vidíte v tom nějaký problém, anebo prostě berete sport a ostatní
prostě jde stranou. Ale já beru jenom sport, mě to ani nezajímá. To samé, když jsem se trashtalkoval s Pacerem, pak to skončilo, já ho uznám jako sportovce. To samé teďkom prostě, kdybych někam jel a byla by možnost, že to bude v pohodě, že normálně letenky klasicky, všechno bude bez problému, tak proč bych nejel do Ruska odzápasit, nevidím v tom problém. Nebo jaký na to máš názor? Já taky jako sportovní stránce? Já celkově nemám rád politiku jako ve sportu, tak jako mi to je úplně jedno. Já v Rusku byl kolikrát na zápase, mi se tam jako i líbilo, je to úplně na jiný úrovni, no, tam jakoby... MMA určitě, tam je to jo, tam jako to teď, když, jak říkáš, teď v Saudské Arábii proběhl v sobotu velice kvalitní zápas mezi Bivolem. Jo, koukal jsi na ten zápas? Koukal jsem na ten zápas. Ten zápas jsem viděl i několikrát, jsem se doma přebodovával. Byl to nejhezčí zápas, co jsem kdy v životě v boxu viděl. Artur Beterbiev, to je takovej, kdybych to měl přirovnat do MMA, jak tady sedí vedle mě Pavel, tak takovej Khabib Nurmagomedov prostě v MMA. Extrémní výkon, Bivol taky extrémně kvalitní soupeř, takový ty keci, že dřív ho sundá Beterbiev do 5. kola, když ne, tak Bivol na body. Já jsem si myslel úplně opak, já jsem na tom vyhrál i dost peněz, to jsem za ten zápas sadil a vyšlo to tak, jak jsem říkal. Artur zaboxoval opravdu extrémně, ta defense toho Beterbieva mi opravdu přišla jako brutální, protože Bivol je strašně kvalitní, má takový ten styl, ten poloprofi, poloamatérský, jako ten fakt nepříjemný, má strašný bomby. Ten Artur si to fakt skvěle hlídal, koukal jsem na to, neodlepil jsem z toho oko, byl jsem na to nalepený, prostě furt sledoval jsem to každý milimetr, fakt to byl nejhezčí zápas, co jsem viděl, opravdu moc cením. Pavle, co ty a když přijdeš domů, seš jako Lukáš, že si ještě zapneš televizi a koukáš na zápasy doma, nebo už prostě doma není místo pro zápasy v televizi? Já nekoukám vůbec na nic, takhle jakoby ani na soupeře kluků, jenom že si řekneme jako na tréninku, ale ještě abych se měl jakoby doma do svého klidu dávat, já se podívám na zprávy a chodím spát. A na výměnu manžele koukáš? To rád. Kluci, my jsme strašně moc rádi, že jste dneska přišli. Doufujeme, že nám zachováte přízeň Fight Zone na OK TV. My budeme dál sledovat tvoji kariéru a tvoje svěřence. A někdy zase ve Fight Zone na viděnou a naslyšenou. Díky moc, díky za pozvání. Děkuji za pozvání. Dnešními hosty byli Lukáš Fajk a Pavel Bechtold. Lukáš je výjimečný nejen tím, že je kvalitní sportovec, ale také tím, že se snaží rozvíjet box v mediálním prostoru. Zachovejte nám přízeň a těšíme se na příště.